OK, na zdraví zraje z Davis, nového videa ze hry Battlefield 3. Ne, jo, je to Battlefield 3, bohužel. Není to 4, 4 ještě nevyšla, a je to sračka. Ne. Je tu se mnou můj, řekněme, designer na kanál a náhledový obrázky, Marek. Čau tě. Ano, je to lama. Je to Slovák, je to lama. Ne. Slováci jsou stejný. Žádný rasismus. O, tak u Davisa jsme si už určitě zvykli. Jo, takže. Natáčíme, začínáme teda, ne od znova, ale začínáme prostě natáčet aktivně. Slibuju. Ale všetci poznáme Davisa. Slibuju to po pátý, ale teďka už. Teďka už to slibuju, doopravdy. Že začneme. Protože mám nový sluchátka. Mám na nich mikrofon, který tuším je skvělej. Nebo dobře, ne skvělej, ale odpovídající mém... Ne, teď jsem si úplně zakecal, prostě dobrý mikrofon, který snad dobře slyšíte všechen zvuk. A jsou to sluchátka se zvukem 7.1, takže krása. Po případě bude link videu, keď to Davis nezabudne dať. Jo, což je hodně, hodně velmi pravděpodobný. A já mám taky sluchátka 7.1. Jo, ale on má podstatně dražší a hnesnější. Ale tak to myslím, to je jedno sluchátka, jakože. Ale já bych to mal vyslovat, tak povím správně po slovensky sluchadla, že? Vidíte, správný Slovák. Je to Slovák a, je to, a mluví slovensky, nečekaně. To nějak nejde. No nevadí. Takže, něco ke kanálu. Jak jsem vždycky říkal, jak dlouhý budou videa, jak dlouhý budou blbosti, o čem budeme natáčet a takovýhle krajinky. No to si možná snad už pamatujete, už jsem to říkal asi tak 4x. Možno aj viac. Tak, potom Marek samozřejmě asi teďka ještě nebude natáčet, nebude. Jenom bude tvořit náhledy k videům a takovýhle blbosti. No, aj tak, začal jsem s Photoshopem zhruba iba 5 týždňov a stále se učím, takže doufám, že se to bude stále zlepšovat, že se vám to bude. To pozadí na našem kanále dělal on. No. Takže všetky hejty na mě. Ale ne, pohodě. Tak, pak je tady samozřejmě Dexter, ten bude natáčet, ten má nový notebook, takže samozřejmě hry bude natáčet víc, protože na tý, na tom jeho starým. Na tom jeho starým počítači. Já neumím mluvit. Na tom jeho starém počítači samozřejmě ty hry nešly moc plynule a hlavně skoro vůbec nešly. Takže já teďka už na tom notebooku jdou v celku dobře. Říkal, že natáčet bude, těší se na to. A co se týká do budoucnosti u mě, tak já natáčet budem těž, asi dneska na tomto kanále, ještě uvidím. Ale až po upgrade počítača, keďže teba momentálně jsem v štádiu, kdy ledva mi jde Battlefield, že jo. Jo, takže Dexter se na to natáčení těší ještě víc, možná ještě víc jak já. Ne, možná, spíš určitě. A od něho čekají ty hry. Asi převážně spíš bude on točit ten Battlefield multiplayer, přece on je na tom... Řekněme takhle, že si Battlefield pořídil trojku až teďka s tím notebookem, což bylo teďka nedávno, takže jeho Battlefield stále baví multiplayer. Takže on bude natáčet takové ještě ty montáže a takovýhle blbosti, jak jste už mohli vidět. A samozřejmě se ještě na starost GTAčko a ještě já nevím, co to tam má. Tak ještě nevím, možno Assassin v tvém podání, nebo Metro Last Light. Metro Last Light bude určitě, tu budu natáčet hned teďka po Titan. jo, a co ještě také povedat, že... Nevím. Taká jedna důležitá věc, že do budoucnosti určitě bychom chceli Assassin 4 natáčet. Či už jako spolu to ještě uvidíme, alebo jako samotný Davis a určitě Battlefield 4, či už jako iba já, alebo aj Davis, to se ještě uvidí. Jo no. Ale v mém podání můžete očekávat Battlefield 4 trošku neskôr, keďže je, mám, stále čekám na upgrade počítače. Juchu. To není juchu. Není no, ale to jedno. Takže zase zopakuju, délka videí 20 až 25 minut, já teďka budu točit Metro Last Light a přeberu k tomu asi nějaký díl Assassina, jakýkoliv. A... Ale nevím, můžete podat, či byste chceli skoro jako let's play, jako celé... To jsem četl, tak jim to jedno. Jako celou hevou, alebo... To jsem četl, tak jim to jedno. Jo, tak jim je to jedno. Tak nevím, tak ty pohľady by byly možno lepší, že jako
nie si ničím viazaný a máš rôzne úseky. Nechcem to zase nejako zdať. Jo, ale musel bych ty hry kupovať. A to je trošku namáhavý na moje, na mojí peněženku. No tak. Mně peněženka taky není to, víš, neomezená. Tak. Bebatránek a tak, ne? Ne. Takže tak. Videa samozřejmě budou 720p, o tom, na tom se nic nemění. Měly by být videa bez lagu. Táčím taky vlastně na nový sestavě. Takže pohoda. Jo a z Battlefield 3 by měly být častější videa. No u mě a... asi ne. No tak ne. Je docela výjimečný. Ve různých podáních, že jo, například já, on debo, alebo tak nějak. Jo, a určitě bych to chtěl nějako zrobit tak, aby to mal, ako to má nějako level cap, keď ho někdo pozeráte. Že má double vision, čo to má, že pohľady z dvoch perspektív. To si môžeme vziať s Ondrou. No, to si môžeme nejaká dohodnúť s Ondrou. Tak. Ja budu spíš alebo taký ten loadout, že vy napíšete, ešte máme hrať. Loadout, no. Tak to je taky vy spíš, Marek. No, ale až budu sa snížiť. Ja na ten Battlefield už tolik nejsem a radšej si zahrám nejakú pořádnu hru. A to mě baví víc. Čo na našom kanále nemůžete jako očekávat, asi bude Minecraft. Samozřejmě neočekávajte profesionalitu, ano. Takže hraně dokopy aj hovoreně videí na mě. Pro zábavu. Ano. Doufám, že to bude aspoň trošku zábavné. Takže toto video je natáčené živo, jako... Jo, vlastně při tomhle hraju vlastně, mluvím a hraju přitom. Není to jako, že nahrál jsem a až pak nahrávám hlas. Jak to dělají všichni a jak jsme to mohli udělat i já, bylo by to jednodušší, bylo by ta hra zábavnější a bylo by to všechno takový jiný, ale ne. Nechci se s ním dělat tolik práce, nebaví mě to. Možná bych měl, ale tak co, teď hraju furt stejně, že jo. Plus minus, že jo. Plus minus, no. Tak blíží se nám konec kola, takže možná i konec videa. Jo. Ano, dohrajeme to, dostat tiketu. A, kibuci. O čem si také popovídáme? Jo. Nevím, asi to hlavní tému jsme preberali, takže... Jo, takže další téma. Nehrajte Battlefield. Ne. Je to zabugovaný. To jo, ale zase... Jak mi to je jedno, já to hrám tak či tak. Dobře, takže já se rovnou rozloučím, už teďka dohraju jen tak, nebudeme nic říkat, takže se mějte a u dalšího videa. Čus. Čau.